Žil jednou jeden pan král a ten byl tuze vybíravý. Za nevěstu se mu nabízelo tolik princezen, kolik je na louce pampelišek, ale ani jedna z nich se veličenstvu nezamlouvala. Ta, že neumí kuchařit, tahle zas do pece chleba sázet. Jenomže podaní si přáli, aby jim královnu obstaral, a tak panu králi nezbylo, než se po děvčatech ohlížet. Pane králi, princezna Andělka se urazila a odjela. Špatná zpráva. Letos se urodí hodně jablek. Rozkvetly už i ty mladé stromky. Poctila nás svou návštěvou a my nechali mořice v prádelně. Pane králi, vždyť nás za to pomluví. Lepší, než kdyby tu zůstala, ne, pane Rado? No řekni sám, co s princeznou, která neví, že do bramboračky patří brambory. A když jí posadíš ke kolovrátku, je čí, jako kdyby uviděla čerta. Ale k čemu k královské dceři ohánět se měchačkou? Královnu zdobí krása, zlato, drahokamy, a tě měla princezna Andělka, že bychom si mohli ještě jedno království koupit? Ať si. Moje královna bude pečlivá a dobrá hospodyně. Taková, aby si uměla se vším poradit. No, jenomže takovou, aby si se svíčko a zdrobnohledem hledal. Podívej, všechny urozené dívky z okolí se na tebe urazily a odjeli. Tak si vezmu obyčejnou holku. Na světě je pilných pradlenek, přadlenek a hospodyněk. A hezké jsou i bez zlatých korálků. Podívej. Podívej, zrovna tamhle ta se mi líbí. Pro pána, vždyť je to obyčejná holka. Ta se pro tvou urozenost nehodí. Hodí, nehodí. Hlavně, aby nebyla mouchy, sněste si mě. Hned zítra se za ní vypraví. A nemrač se jako kakabus. Pane Rado. Už jsem tady. Uvidíš, že svého krále ještě šťastně oženíš. V chaloupce bydlela chudá vdova a tam měla dceru Mariánku. Což o to Mariánka byla holka hezká, že by jí i velikonoční kraslice mohly závidět. Ale práce jí nevoněla. A tak s ní měla matka jenom samé soužení. Vrátila z pastvy, myslela jsem, že tu aspoň kaši uvaříš. A když všecko venku tak krásně voní, to je škoda sedět doma. Honem, koukej, něco dělat, holka. Rozvěnout se můžeš večer, po práci. No večer, maminko, večer to teda nemůžu, protože večer musím jít tancovat. Tancovat, ještě si moc rozmyslím, jestli tě pustím. Holka, takhle bychom se neuživili. Mamonečko, prosím tě, koukni, ale že bys mě... Přece neskazila zábavu. Dívolka, ty jsi směla narodit princeznou. Princeznou? No, to měla. Hezká jsem na to dost. Že tě husa nekopne. Chudá holka si má hledět vřetene a nemyslet na hlouposti. Co z tebe bude, když se nenaučíš za mlada pracovat? Ale však bude času dost, až budu stará. Máš moc řeší. Vytáhni kolovrátek, bys taky celý zaprášený a hýbaj do práce, hýbaj. Maminečko, kolovrátek neuteče, víš, a já se musím nejdřív učit, za to bych se večer líbila. Poslouchej, Mariánko, nezlob mě. No já tě přece nezlobím, to se zlobíš sama. Tak ty nepřestaneš, ne? Ne, to... Ne, ale jo, sláče. Maminečko, pojď, au, ne, to boj, trafě to boj. Je ta 20 ještě žádné nemůže nic. Slavíte svatýho Bouchala, matko. A je tam, manku, tak je vítám, jemnost, pane. Co pak si provedla, holubičko? Proč ji tak proháníš, matko, nechce se jít do práce? Ne,
kde pak? Ne, to zrovna ne. Marianka by jen u kola vrátku seděla, všechnu přízi už mě spředla, teď se chce pustit do slámy na střeše, já jí musím od kola vrátku honit vařečkou. Já mám strach, že by nám pršelo na hlavu. Měla bys mít radost, že máš tak pilnou dcerku. Oh. Víš co, Matičko? Pošli ji zítra na zámek. Já jí dám lnu a konopí celou hromadu. Přijď brzy, Mariánko, čekám tě. Neospané, kdo to byl? Ty nevíš, hloupá? Ne. Sám pan král. Mama, sám pan král. Bože, ten byl hezký. Ty huso, až pan král uvidí, jaké si budíš k ničemu, tak dá znát sadit do věže. Že jsem si neukousla jazyk. Mariánka se panu králi tolik zalíbila, že se mu až srdce zastavilo. Hned by ji vedle sebe na trůn posadil, ale protože nikdo zajíce v pytli nekoupí, rozhodl se, že počká a napřed si Mariánku vyzkouší. Pojď blíž, Mariánko. Jejda, holka, ty jsi hezká. Jako kdyby tě malíř vymaloval. Ty taky, pane králi. Pověz mi, dušičko, líbilo by se ti hospodařit na královském zámku? No, a to by šlo. Jestli je pravda, co o tobě matka povídala. No, však se přesvědčíme. Když dokážeš do týdne upříst tuhle hromadu, pak si, Mariánko, zasloužíš, abych z tebe udělal královu. Já mi nedomínám. Ale kam pak? No. Co pak se nechceš stát královnou? Ale, no, jak pak by ne, pane králi, ale to já s takovou poctu nezasloužím. Já bych se radši vrátila do chalupy. A ne. Teď už tě nepustí. Pane králi, koukejte, chudá holka si nemůže jen tak z ničeho nic posadit na hlavu korunu. No. Milejší je mi pilná holka, než nějaká lenivá princezna. Když mi, Mariánko, ukážeš, že něco umíš, budeš se mnou panovat. Tak to já se tedy budu snažit, pane králi. Ne. Ale než se dáš do práce, trošku si po cestě odpočiň a popřej si něco dobrého na zub. Za týden se přijdu za tebou podívat. To se rozumí, Mariánka si popřávala. Kuřátka i hnětýnky, holoubátka i buchty s mákem. Těch dobrod, co jí nanosili a o zábavu se jí taky postarali. Jenže hromada příze se nestrácela a přadýnek taky nepřibývalo. 3 dny uplynuly a kolovrátek se nezatočil ani jedinkrát.
Pan král nechává ctěnou Mariánku pěkně pozdravovat a mám se optat, jak je daleko s předením. To se moc ptá, moc se dozví. Pověz panu králi, ano? Že hned jak si odpočinu, tak se pustím do práce. Smím ctěné Mariánce něco poradit? To si můžeš radit podle libosti, pane Rado. Měla bys si trošičku přispíšit. Pan král se totiž zlobí, že lenošíš. Ano. Ano. A kdo pak mu to prozradil? Asi vrabci mu to vyštěbetali. Aha. Tak až se stanu královnou, ano? Tak já ti ty vrabce pěkně osladím. A nakonec mám potěšení ctěné Mariánce vyřídit od pana krále, že nebude-li včas hotova, bude veliká výplata a Mariánka posype pěkně domů s ostudou. Ale tak. No tak, pane Rado, tak to snad přece ne. Ale ano, no. Mám čest se ctěné Mariánce pěkně poroučet. Už je to tak. Jak se říká, není takové písničky, aby jí konce nebylo. Mariánka se pořádně vylekala a honem se přestala povalovat. Jenže nešikovné prstíky neuměly s kolovrátkem zacházet. Jak pak teď Lenorka dohoní, co zameškala? Dala se Mariánka do pláče a naříkala, že by se nad ní i kámen ustrnul. Snad už toho násku bylo dost, ne? Já, tetičky, kde jste se tu vzali? Spadli jsme z višně, Mariánko. Tak vy jste si přišli ze mě dělat legraci. Tak to zase ne. Už ať jste pryč. Pšt, Mariánko, nekřič, zboří se zámek. My jsme ti přišli poradit. Poradit. Chceš se přece stát královnou, či ne? A kdo pak jste? Bude-li si lámat hlavu od rána až do večera, přece jen se nedohádá. Pilné matky líná dcera, my se jí však představíme. Já jsem teta Rozmarína, Krišpínou mě nazývají. Jmenuju se Serafína. Dnes i nocí tento příziv chceme spřádat neustále, než se týden s týdnem setká. Smíš být ženou svého krále. Je to pravda, anebo se mi to jen zdá? Může se štípnout. Au! Tetičky moje zlaté, vás mi snad nebe poslalo, tak se ho nemposačte. A máte chuť na zámecké perníčky? Medové. Medové a s mandlemi. Budou asi křupavé. Yeah. Ty máš veliký palec, tetičko Bernardino. Rozmarino. Rozmarino. No. Nač pak ho máš? Abych mohla pěkně čistit a přebírat len. No však uvidíš, Mariánko, počkej. Aha. Je. A tobě by zase všichni mohli závidět tu velikánskou botu, tetičko Celestino. Serafino, Mariánko. A taky, že mě závidí, ani jedna nedovede prohnat kolovrátek tak jako já. Ale kdyby měla přizimotat nebo nitky počítat, špatně by to dopadlo. A to zase umíš nejlépe ty, viď? Však jsi také na to pořídila náramné brejle, tetičko Albino. Jmenuji se Krišpína, to si Mariánko laskavě zapíš za ouška. A teď se holka koukej. Kolečko z bílé břízy, předu zlatou přízi. Nepřestanu ani chvilku, než napředu na košilku, tenkou jako pavučinu.
kuknice stály víno. Vrč, kolečko, vrč, vrč, kolečko, vrč, vrč, kolečko, vrč, vrč, kolečko, vrč. Já nestačím vyvalovat oči. To, kdybych uměla, hned by bylo po starostech. No, musíš se snažit, holka. Pojď, sedni si za kolovrátek a my tě to naučíme. Ale tetičky moje, to kdybych seděla u kolovrátku od rána do večera, tak nemohu být hotova včas. Ale jen se neboj, však my tě v režii nenecháme. Proto přece jsme tady. Ale víš, Mariánko, ani kuře zadarmo nehrabe. No ale co já vám dám, tetičky? Já mám jenom ty šaty na sobě. Ty si můžeš nechat, Mariánko, ale musíš nám slíbit, že až se staneš královnou, stydět se za nás nebudeš. A pozveš nás na svatební hostinu. Ale to se samo sebou rozumí, že pozvu. A to není všechno, Mariánko. Chceme, aby jsi dobře zapamatovala naše jména a panu králi představila tetu Serafinu, tetu Krišpínu a tetu Rozmarínu. Ale jestli je zapomeneš nebo popleteš, odvedeme tě sebou a staneš se přadlenou jako my. Jako my. A pan král zůstane na ocek. To mě radši odnese čert. Ty jsi teta Rozmarína. Tak. Ty jsi teta Krišpína. A ty jsi teta Serafína. No. Na tak hodné tetičky nikdy nezapomenu. Tak se nám to líbí, Mariánko. A teď, Mariánko, ke kolovratu. Věřte nebo nevěřte, Mariánce se přede ní tolik zalíbilo, že litovala, proč se dřív kolovrátku vyhýbala. Práce jí šla pěkně od ruky, tetky taky nezahálely, a než kohouti dvakrát zakokrhali, proměnila se hromada lnu ve 100 čistých bílých přadínek. To je nití! Z těch můžeme utkat košile pro celý zámek. Krásná práce. Věděl jsem, že mě nesklameš, Mariánko. A teď? Teď se budeme spolu ženit, chceš? Z celého srdce, pane králi! Hej, pane Rado! Představuju ti budoucí panovnici, Mariánku. Nejpilnější královnu, která kdy seděla na trůně. Och, budoucí královně, skládám tu nejhlubší a nejúctivější poklon. A teď nám musíš rychle připravit svatbu. Mariánka se chce vdávat hned zítra. Ne, ne, pane králi, zítra to nejde zítra. Já to nejdřív musím říct doma, chudinka máma to asi pro mě doma naříká. Tak dobře, Mariánko. A než sluníčko třikrát za vršek zapadne, přijedou pro tebe v bílém kočáře. Platí? Platí, pane králi. A na zámku honem začali vymetat všechny kouty, pekly se dorty a koláče, trhala se Mirta. A v tom ruchu a schonu si nikdo nevšiml, že se u kolovrátku usadila prapodivná návštěva. Zítra máme svatbu. Co pak asi bude dobrého? Já bych si dala vypečenou husičku. A já vepřové klobásky a jitrnice. A já malinový dort. Jen jestli na nás Mariánka nezapomněla? Na mě rozhodně nezapomněla, jakože se Rozmarína jmenuju. Naučila jsem jí přece pěkně čistit len. Na tetu Serafinu taky jistě v dobrém vzpomíná. Jestli někoho z paměti pustila, tak je to Krišpína. A kdo pak mě naučil nitky počítat? Nehádejte se, buď jak buď nepřijdeme zkrátka. Jestli Mariánka nespichla, dobře se pomějeme. A jestli naše jména zapomněla,
Dostaneme dobrou pomocnici. Stalo se, že v tu chvíli procházel tudy pan král a tetičky zaslechl. Už se jich chtěl optat, cože tu pohledávají. Ale když se znovu pozorně podíval, tetky byly pryč, jako když foukneš do peříčka. I pomyslel si, že se mu asi něco zdálo, a odešel se na tu slávu pořádně prospat. Zatím se v chaloupce z ničeho nic usídlil zármutek. Milé Mariánce se totiž jména tetiček dočista vykouřila z hlavy. Světluše, Blahuše, Libuše. No. Valerie, Emilie, Rozálie. A kde pak? Tak, Blažena, Božena, Růžena. Zatrápené tetky, jak se mohli jmenovat? Holka, neseč tu jako umučení a chystej se. Ale královnou se už stejně nestanu, tak jaké pak chystání? Však ty si cestou vzpomeneš, no. Blaveno. Mariánko. No. Mariánko, už jedou. Holka. Je. No, usměj se. Mamo. Usměj. Tak, no, a netáp se. Vznešený pan král posílá ctěné Mariánce buket nejvoňavějších růžiček. A prosím vás obě, abyste přijeli na královský dvůr. A byla svatba slavná, že jste na takové nikdy nebyli. Celé království hodovalo, zpívalo a tancovalo, až se stoly prohýbaly a stěny třásly. Jenom Mariánka seděla jako zařezaná a neusmála se ani jedinkrát. A s úzkostí se ohlížela po dveřích, kdyže už přijdou tři tetky Přadleny a od pana krále ji odvedou. Tobě se nechce tancovat, Mariánko? Když ne, tak já ti něco povím. Představ si, co se mi na dnešek zdálo. Na zámku se zčista jasno objevily tři prapodivné tetičky s takovými prapodivnými jmény. Jak se jmenovali? Počkej. No. Rozmarína, Serafína a Krišpína. Moc si mě potěšil, pane králi. A víš, že mám náramnou chuť s tebou zatancovat? Pane králi, přišli mě navštívit moje tetičky. Prosím tě, buď k ním hodný, protože všecko, co umí, mě naučila. Tetička Rozmarína, tetička Serafína a tetička Krišpína. Tak to jsou tvé tetičky. Vítám vás na zámku a veselte se s nám. Smím tě poprosit o taneček, tetičko Rozmarino? Ráda, pane králi. Od čeho máš tak veliký palec, tetičko Rozmarino? Jenom od předení panáčka. Od čeho máš tak velikou botu, tetičko Serafín? Jdu od předení panáčka. A
nač máš tak veliké brýle, tetičko Krišpíno? Jinu na předení, panáčku. Ode dneška nesmíš na předení ani sáhnout, Marián. Pane králi, ale já bych nerada zapomněla, co jsem se naučila. A tobě by se líná královna jistě taky nezamlouvala. Jenom se neboj. Ono se najde jiné práce dost a dost. A našla se. Zanedlouho jim nanosili čáp i vrána, plno kluků i holek, a Mariánka i bez předení nevěděla, kam dřív skočit. A když se jí přece jen zachtělo lenošit, stačilo, aby se podívala na kolovrátek. Bude-li si láma hlavu od rána až do večera, přece jen se nedohádá. My se jí však představíme, já jsem teta Rozmarína. Krišpínou mě nazývají. Jmenuju se Serafína.